Hotel Voroněž, původně politicko-výchovné středisko Svazu socialistické mládeže, později přejmenovaný na Hotel Kaskáda. Voroněž byla od 70. let školícím a rekreačním střediskem Svazu socialistické mládeže. Hotel disponoval 120 lůžky. Z toho mála, které z hotelu zbylo, se dá na podlaze rozpoznat už jen rozmístění jednotlivých sprch v každém nevelkém pokoji a společné toalety na patře poblíž schodiště. Objekt po změně režimu začal chátrat a od počátku 90. let hyzdí oblast. Průběžné změny majitelů přináší vždy větší či menší změny ve vzhledu bývalého hotelu. Voroněž lákala bezdomovce spolu s mládeží experimentující s drogami a roky stát musel vynakládat statisíce korun ročně do oprav zazděných vchodů a vytlučených oken. Problémem zchátralého objektu je azbest, který je všude kolem a nikdo, ani město a ani samotný kraj, nechce investovat peníze do vyčištění a vyklizení dané lokality. Pojďme se tedy podívat na toto zapomenuté místo, ve kterém se zastavil čas a kam chodí vyhledávat dobrodružství děti z blízkého okolí. A doufejme, že tato stavba v dohledné době přestane být rizikem nejen pro ty zástupy rekreantů, kteří se denně prochází doslova pár metrů od této ruiny. A možná by se dalo říci naštěstí skryté v hustém křovinatém porostu, díky kterému není až tak úplně na očích.
škádlit zbytečně. Hotel Voroněž. Přemýšlím, jestli mám jít ještě na vrch, ale... Stříž je tam už. Toho tolik zas není vidět. Zase nikdo nepůjde. Zkusíme to. Tyhle týpek na kole. Nazdar, dědo. Nazdar, dědo. Ty vole, metro ode mě stále.